Dobré dopoledne, hezky se na ně kouká, lze jim propadnout a každý volný čas je prohlížet, pulírovat, což není nejčeštější výraz, ale víc to odpovídá tématu láska k automobilu, než když se řekne, že to auto čistíte. Miroslav Kotlařík ze společnosti Veterán Trade, ředitel galerie Veterán Car. Dalo by se to tak nadneseně říct. Dobrý, dobrý, den, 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 dobrý den, dobrý den. den. Moje první auto bylo Moskvy 408. Za kolik bych ho teď prodal? No, tak... S pořizovací současný? cena, tuším, tenkrát byla 50 tisíc v základu? No, dneska by to nebylo o moc víc. víc. Aha, tak dál. Ale <laughs> samozřejmě záleží na technickém stavu, počtu na těch kilometrů a pochopitelně na tom modelu. A tyhle ty vozidla, nejsou ničím tak nějak moc zajímavý, takže ani cenově ne, moc nepostoupili. Udělal jsem dobře, že jsem si ho nenechal. Co myslíte, je prozíravější, když už mám auto ojeté, tak ho neprodávat, ale opečovávat ho, nějak ho archivovat, protože vím, že za těch 20 let, 50 let bude mít nějakou cenu? Může to být a nemusí. Samozřejmě hmm. záleží na modelu vozidla, značce toho, značce hmm. modelu, čím je zajímavé a na technickém stavu. Já chci říct, že to je alfa omega těch historických vozidel, technický stav. Mnozí lidi si řeknou, já mám auto za milion, ale přitom netuší, že ten technický stav tu jeho hodnotu výrazně snižuje. My tu s Miroslavem Kotleříkem a takovým modrým veteránem, autem, které má před sebou na modrém podkladu našeho studiového stolu, tak doufám, že to nejsou mimikry. Protože mimikry, víte, co to jsou mimikry? No, to no, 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 se to mimikry, no tak doufám, že to bude vidět. a ta barva <laughs> trošku jiná. To je Bugatti. Ma, Bugatti, 35. To je, dalo by se říct, nejslavnější závodní auto všech dob a už slavnější žádný jiný nebude. Má na svém kontě kolem dvou tisíc vyhraných velkých cen a to se jen tak žádnou hmm. autu už nepodaří. A co a to na je Junková? Jo, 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 přesně ono, to je Eliška Junková. Targa ano. Florio. Akorát on ho měla ve žluté barvě, on to říkali, že měla žlutá, nějaký papoušek nebo kanárek to byl žlutý, ale jinak přesně tenhle model. A zajímavost je, že tyhle ty modely v současné době Uh, jsou nes, neskutečně drahý v originále. No a tak jsou dvě firmy. Já no, jsem poslouchačům zdůraznil, začal... že tohle je model. To je model, model ano. Malenkej, je modílek, malinký, krásný. Ale v současné době se vyrábějí kopie těchto vozidel, hmm. nebudu říkat replika, protože replika není správný název. Říká se kopie. A jedna je firma Pursanka, druhá je Samohil ve Zlíně, který vyrobil hmm. několik těch eh, kopií vozidel neříká tomu Bugatti, aby tu značku nepoškozoval, ale je to jinak téměř věrná kopie hmm. tohohle vozidla, až na několik detailů moderních, jako je zapalování, dynamo, starter, alternátor a tak. Kdybychom šli do historie motorismu, tak kde se na té časové ose vzal první veterán? Dnešníma očima viděno. No, já to řeknu takto. Ono, veterán, první veteráni vznikli, nebo z, dalo by si to hnutí veteránský, vzniklo před druhou světovou válkou ve Spojených státech a po druhé světové válce u nás, myslím tím v Evropě. V České republice se začíná o veteránském hnutí mluvit kolem 60. let, myslím, že v roce 65 nebo 6 vznikl veterán klub Praha tenkrát s panem Kavkou, s známým veteránistou, ale všechny ty akce byly zdržovány v té době ve Svazarmu a začaly najednou vznikat ty veteránské kluby, které měly za úkol nebo dávali za úkol udržování těchto vozidel v pojízdném stavu, historických vozel. Oni to v té době, v těch 60. letech, ani nebyly moc historických vozidla, to byly normální auta, kterými se jezdilo. Že? Jo? nebyly nový vozidla, nebo bylo jich strašně málo, tak se snažili ty vozidla, vyrobený před druhou světovou válkou, udržovat dále v pojízdném stavu tím, že se přidělávali blinky, opravovali se a tak dále v těchto těch. A no a pak posléze se z nich stávali historický vozidla veteráni. Takže vlastně lidé, kteří vstoupili do toho veteránského hnutí, přispívali k uchovávání technického dědictví, aniž by to tak mysleli. Určitě kulturního a technického dědictví našich předků nebo předků. Kdy je z automobilu veterán? No, veterán je takové vozidlo, které je starší 30 let, je udržováno v technickém původním stavu, tak jak bylo vyrobeno, myslím, tím, tím komponenty. V České republice má, krom toho, musí mít ještě i e, veteránskou testaci, která určuje tu originálu toho vozidla. A průkaz historického vozidla, nebo jak se tomu říká? No, může být, ale může být ne. veterán i může být na klasických takzvaně černých číslech, anebo hmm. na těch zelených historických veteránských číslech, to už je jedno. Ale veterán to je tak nebo tak, ale to, že to je veterán, říká ta testace veteránská. Jinak by to bylo staré auto. A e, samozřejmě je výhoda mít tohle vozidlo na těchto klasických veterá Veteránský čísle, protože v současné době máme nový zákon, který mluví o tom, že tato historická vozidla sice musí na STK, ale jednou za pět let a můžou jezdit zadarmo po dálnici, dokonce v Praze i na vymezených jízdních průzích pro autobusy, není omezen vjezd do města, má to své určité výhody, ty veteránské čísla. Můžou, můžou parkovat všude? Nebo ne? No, asi ne, vyloženě všude, tam taky to není. Akorát mají jedno omezení. Není to automobil pro běžné užití. To znamená, že bychom s ním neměli jezdit každý den do práce nebo na nákupy, nebo eh, někteří mají traktory, tak do lesa na nebo nákladní vozidla. A, jinak A Je i traktory to... veterány? No samozřejmě, nákladní vozidla, traktory. Je i obytné vozidlo veterán? Dnes je 30 let starý, tak jo. To by nebylo. To není to není omezený typem vozidla. Když bych si chtěl pořídit auto, veterán, tak musí mít garáž. Doporučuje se to, protože dneska jsou nejzajímavější vo historické vozidla většinou kabriolety. Já bych to řekl takhle. Jsou eh, modely, které se vyráběly v limuzínách, v kupátkách a v kabrioletech. Hmm. A byl to stejný model, typ vozidla. A samozřejmě dneska jsou nejžádanější ty kabriolety, protože když jdete na nějakou tu akci veteránskou, tak jste vidět, můžete se usmívat, mávat lidem. No prostě kabriolet je kabriolet. A ten zaparkovaný na ulici není úplně ideální. Hmm. Jo, ale pochopitelně, i když máte krásnou limuzínu parkovit na ulici teď si vemte, že dneska jaký bylo počasí, že padá sníh, prší, občas nějaká ta krubka spadne, nebylo by to úplně ideální. Podlehnout kouzlu veterána znamená asi velký výdaj peněz a pochopení rodiny. No řekl bych ano, pochopení ro rodiny stoprocentně. A ten výdaj peněz, jak kdo na hmm. co má a co chce. Samozřejmě, jestliže chce něco unikátního, jedinečného, tak pochopit mě ty peníze tam potřebují. Ale jsou veteráni, kteří mají nějaký jednodušší auto, dneska už se veteránem považovat i takový voze jako Škoda 1000 MB nebo starou Felici nebo prostě ty voze, které už ne, ne, ten, řekl bych, nejsou tak finančně nároční dobře, jsem začínající milovník aut veteránů, tak se podívám na internet, kde si co koupím, tam se s někým domluvím, dohodnu se na ceně a přivezu si to. Nebo na co si mám dát pozor? Jednoduše tak řečeno, ano, ale pozor, jak jsem to říkal před chvíličkou, je velmi důležité technický stav vozidla. Hmm. Existují takzvané katalogy, které ceníky, dalo by se říct světový, který určují ceny jednotlivých vozidel. Takže nemůžete říct, já chci za to auto 10 milionů. Ten cení vám řekne, řekne, kam byste, no říct si to můžete, ale otázka, jestli vám to někdo dá. A ten cení vám řekne, jaká by to měla přibližně cena. A jestliže dneska řeknu, že auto stojí milion, v kategorii 1, to znamená v perfektním technickém stavu s malým nájezdem, ta v kategorii 5, nebo já tomu říkám dvě auto nůši, stojí třeba jenom to tisíc. Hmm. Jo, takže důležitý je technický stav, ale samozřejmě ten, kdo to auto prodává, tak vždycky si říká, já ho mám v jedničkovém stavu, já chcete milion, ale pochopitelně pak musíte mít nějakýho znát to, nebo mít sebou nějakého odborníka, ten ho řekne, ne, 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 to není jednička, to je trojka a ta nestojí milion a jenom pětset tisíc. Ale pak jsou takové oblíbené aukce historických vozidel. Ano. Tam si mám dát pozor na co? Tam je to trošku složitější u těch aukcí. Tam si musíte to auto prohlédnout předem, být trošku znalec nebo někoho mít sebou a potom být hlavně hráčem. Možná to říkám tak nějak zvláštně, ale je to aukce je zajímavá věc, je to taková hra. Je to něco, a jak pro toho kupujícího, tak pro toho prodávajícího. Jo, protože ten kupující samozřejmě chce získat co nejvíc peněz, a ten, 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 ten prodávající se co nejvíc peněz a ten kupující koupí zase dobře. To se někdy může podařit ale také nepodaří, nebo respektive e, ta cena pak někdy vyskočí do astronomických částek a lidi říkají, ježiši maria, co to za to dal? Ale jak jsem měl jedno známého automobil se, nebo, nebo umělecké předměty, historické předměty se kupují tehdy, když jsou na trhu, ne když ho chci. Takže může být jedniční vozidlo, který je na trhu dneska a třeba dalších 10-15 let nebude. A pak jsou tam ty historické příhozy. A proto tedy který veterán dosahuje, nebo jeho cena dosahuje takhle astronomický hodnot, proto je, protože je to vyšroubované tou aukcí. Může to být vyšroubované aukcí. Ano, tyhle ty ceníky hmm. se třeba dávají dohromady tak, že se vezmou aukce, udělá se průměr z těch aukcí, vezmou se prodejci těch vozidel, za kolik to prodávají oni, udělá se z toho nějaký mix a pak z toho vyjde ta cena toho vozidla, která se bude v tom ceníku a měla by tak odpovídat. Jakou cenu u toho veteránu hraje to, jestli má nějaký příběh? jestli s ním jezdila třeba nějaká slavná osobnost. Určitě, minimálně e, prodejnost toho se zvyšuje. No. Někdy i ta cena. Někdy nemusí, ale někdy ano. A když je to osobnost... Výrazná, známa, tak je to perfektní a ta cena se může vyšrobovat poměrně vysoko. Měl jsem jednou prodej Mercedesa, který ho vlastnil nějaký brazilský prezident, a tam se to nepodařilo. Tam to nehrálo žádnou výraznou roli. Ale jestli je to nějaký herec, umělec, tak tam určitě ano. Nebo Tomáš Batě? Nebo Tomáš Batě. <laughs> o tom by se dalo mluvit? Taky by se o tom dalo mluvit. Samozřejmě. Ano, my jsme se tady před chvilkou povídali, že mám v současné době jedno vozidlo na napadé, který není dodělaný, je v takovém polorozpadném stavu, nebo ne, rozdělaném stavu, má autovou a tak dále. A prvním původním majitelem byla Baťovy závody ve Zlíně a dokonce mám fotografii s tím Tomášem Baťou, ale zatím jsem nenašli kupce k tomu vozidlu. Jeden z dotazů, Miroslave, je, kde se dají sehnat ty ceníky veteránů, o kterých jste mluvil. No, dají se objednat v zahraničí, většinou jsou to cenky zahraniční, já je běžně teď kupuji na veteránských výstavách, jako je Essen nebo Stuttgart, kde jsou k dispozici, anebo na Classic Data, myslím si, že by šlo objednat hmm. taky. A není to tak, že by na nějaké výstavě to leželo u vchodu ne, na nějakém ne, ne, stolečku, ne, ne, za to ne, si Ne, si to, to ty jsou sakramensky drahý, kolem 15 set korun, 30-40 euro, On to není úplně levná záležitost, ale těch informací mám shromáženo hodně. Můžu jednu otázku mimo veterány? Není problém. Když jaké, budu vidět odpověď. Jaké byly začátky u motocyklové hradní stráže, kde jste Ježiš. Působil? <laughs> To jste nedostal, to jsem se tam na něco vzpomněl. No, úžasný. Já myslím, že to bylo. To bylo mimo. za Václava Havla? To bylo za Václava Havla. V 90. letech si pamatuju, když jsme byli u pana prezidenta a přišel tam pan Pištěk, Teodor Teodor, výtvarník, a on byl takovým přítelem a kamarádem, říká, Motocykly jedině BMW. Nápak no přijel pan prezident Havel, přijel z Francie a říká, já se vám tam jel po té Šán Elize a oni okolo mě těch 55 motocyklů, to bylo něco fantastického. Já jsem si klidně taky, tak blízko, že jsem se na něj mohl šánout. Tak samozřejmě potom jsme museli jít do Německa na školení a do Francie na školení, protože Francouzi jsou nejlepší hmm. motorkáři, co se týče četnictva žandarmerí a tak. No a e, pochopitelně pak se říkalo, no jo, ale kdo to bude jezdit? No a tenkrát se rozhodl, no, kdo je nejlepší motorkář, no přeci Dukla Praha. Takže jsem se seznámil v té době s panem Mašitou, který teď byl oceněn, vyznamenán. Břízou, mrázkem, češpivou, kotrbou, kotrlou. Já nevím, těch kluků tam bylo hodně. No a první dva, tři roky jsme jezdili s těmihle specialistama a vzpomínám jsem, že začínali jsme trénovat na letišti a bylo to úžasný. Úžasný, když kluci jezdili okolo a okolo těch aut a tenkrát jsme měli ty motocykly ještě v bílých barvách, protože jsme přes z Německa sestavovali, jsme je na Dukle. Bylo to, bylo to, bylo a to, byly 750 73 750 K750. Když si někdo rozhodne koupit a má na to dobré auto z roku 1925 do, do roku 1930, to aby se učil znovu řídit, ne? No tak dopravní předpisy jsou pořád stejný, ale samozřejmě ta technika ovládání je trošku jiná. Za první vozidlo nemůžu do tohohle vozidla sednout, otočit klíčkem, máš mu a vyrazit. Vždycky to chce, a zejména u těchto starších hotel, předjezdovou přípravu, bych řekl. Tak jo, to znamená zkontrolovat volej, kap, chladící kapalinu, e, brzdovou ne, protože v 20. V 25. roce byly lankový brzdy, že, nebo mechanický ovládání brzd. Ale prostě udělal si takovou technickou přípravu, načerpat benzín, pustit benzín, pustit akumulátor. Starter už většinou v této době byl. A pak samozřejmě, když mi motor vrčí a tak jedu, tak musím samozřejmě ovládání je taky trošku jiný. Je zajímavé, že v této období byly třeba pedály, ne tak, jak jsme dneska zvyklí, ale byl třeba i pedál, plynový uprostřed mezi brzdou a spojkou, což měly hmm. třeba pragovky. Tak to je, a na to se dá velice rychle zvyknout. Pak je druhá věc samozřejmě řazení, který nemělo synchronizační spojky a to znamená, že se muselo řadit takzvaný dvakrát vyšlápnutí spojky a když se řadilo dolů takzvaným meziplnem. A k tomu je potřeba trošičku mít i hudební sluch, aby člověk odhadnul otáčky toho motoru, jaký bude mít potom zařazení toho převodu vstupí. Rozumím vám. Vy, vy s tím umíte je. No tak, hejte se, ono to taky není úplně jednoduché, protože jinak se musí říct, když je volej studený v přerovce a jinak, když je teplý. Ale vlastně říct no. ano, umím. Ne, že by mi to někdy neškrtlo, ale ty konstrukce byly na to taky stavěny. Když už mám takového autoveterána a někde na silnici zůstanu, vysed, teď to nejede nejde to nastartovat. Komu volám normálně odtahovku? No pravděpodobně normálně odtahovku, tam asi není problém. tyhle ty vozy nejsou těžké jako elektromobily, takže odveze každá běžná odtahovka. Tady není pro spíš naopak, jsou to lehké vozidla, hmm. někdy až tak malinký, že na těch vozejcích jsou tak úzký, takové aerovky, nebo ta třičky, některý ty dvanáctky, že spíš problém naložit to, ne ani hmotnost, ale aby se vešel na ty, mezi ty ližiny. Teď je vlastně je taková ekonomicky náročná a složitá doba. Jak jdou na odbyt veteráni? Je to nějak znát na trhu? No tak Neřekl bych no, znát, samozřejmě není to tak divoký, jako to bylo třeba před třemi lety, mm. čtyřmi lety, kdy ty ceny veteránů vyrazily do vysokých výšin, zejména zahraničních, ale veteráni se prodávají pořád. Bylo to vidět i na aukci teď v Lysí nad Labem, kdy se tam prodalo poměrně hodně vozidel. Já si myslím, že to není problém, že vlastně, Otázka zní, že, kdo je veterán nebo kdo si to může dovolit. Pochopitelně ten, co počítá, si má na tři rohlíky nebo na čtyři, tak ten si dneska koupit veterán nepůjde. Ten to takhle nepřemýšlí, tak zase naopak to veterán může koupit a říct si, je to alternativní investice těch bytů a domů no, mám tolik už, takže tak do něčeho <laughs> jiného. Když to srovnáme třeba s tou krizí v roce 2009, 2010, tak jak ta ovlivnila ceny veteránů? Oni, přece taky klesali v jednu dobu. Bylo to zajímavé, protože v tom roce 2010 tam to přišlo ze Spojených států amerických, tam bylo vidět, že ty ceny mírně poklesly a hlavně nebyl takový prodej na těch aukcích. Tam to nebylo tak možné, ale během let se to zmátořilo a bylo to velice, velice rychle to šlo nahoru a pak se tam objevovaly ty obrovské ceny. Já si pamatuju, že v té době jsem prodávali, nebo my jsme prodávali třeba takový Ferrari Dino, to bylo takový hezký šestiválcový autáček s nádhernou karoserií, kolem dvou milionů. No a potom v roce 2015, 2016 a do dnešní doby vlastně ty vozy se prodávají kolem 6, 8 hmm. i 10 milionů. Takže tam ta cena pak proč se vystoupá nahoru. Ale ono to je vždycky, tak cena je taková kolísavá, někdy trošku klesne a pak zase stoupne, ale neklesne nikdy pod tu původní hodnotu, vždycky stoupne a pak stoupne zase o něco výš, než byla před, předcházející hodnota. A má Miroslav Kotleřík nějaký vysněný veteránský kousek, třeba i nedosažitelný? Co byste chtěl? Já, no, já jsem spokojený s tím, co mám. Já mám rád teda ty české vozidla, <laughs> mám rád české auta. Je zajímavý, že Hodně, hodně jsou populární třeba Tatrovky, mm. hodně jsou populární Aerovky, hodně jsou populární Pragovky. A to jsou vozidla, které tím veteránským hnutím tak takzvaně hýbou. A čím nejlepší Tatra nebo Pragovka, tím taková Granda Osmiválcová. To je skvělý automobil. Takový, taková Tatra, 80 neskutečný vozidlo, 12-válec, úžasný motor, je jich hrozně málo. A jsou taky hodně tra drahý Tatra 77 87. To jsou zajímavé československé vozidla, který hýbou veteránským hnutím. A na to se snadno seženou náhradní díly? Neřeknu snadno, ale dají se se na ale dnes, dnešní technologii nebo při dnešních technologiích se dají i vyrobit. Není to tak velký problém. Na 3D tiskárně, myslíte? Třeba i na 3D tiskárně. A jak je to u těch veteránů s pneumatikami? Pokud chcete mít opravdu jako originál. No tak originál no, asi, ne, asi ten... Ale v podstatě na těch samých eh, matricích, co se vyrábějí dřív, se dneska vyrábějí pneumatiky opět. I u nás můžete vidět takzvaně kudrnáče pneumatiky, které se vyrábějí s eh, současným technologií na těch starých A Ale zahraničně to není problém. Eh, Goodyeary, Firestony, Pirelky vyrábí se samozřejmě v omezených sériích. Ne, že by se vyráběly mnoho, ale dají se sehnat i tyhle pneumatiky na historické vozidla, není problém. Jak se liší, pokud vůbec, řekněme, veteránské hnutí, veteránská komunita na západě od nás v těch velkých zemích a v té České republice? No já si myslím, že... Kromě toho, takové, že tam je jich víc. Takže. Zásadní rozdíl v tom není, jich tam víc, hmm. ale pochopitelně myslím si, že by dělají takový zajímavější akce, velký akce, kdy se tam schází velký množství veteránských vozidel, historických vozidel. U nás ty akce jsou trošičku menší. Já vím, že jsme jako retroprák dělali akce, měli se omezeno 50 účastníky. Ne, že bychom je chtěli víc, ale byli jsme omezeni kapacitou ubytovací, kapacitou stravovací. Existuje akce třeba, řekl bych, nejlepší Akce v České Česko, republice a vlastně i slovenský, to je tisíc mil československých, kde 100 účastníků, zase ta akce má omezený počet lidí, aby zase z důvodu ubytovacích a, a, a prostě ty logistiky. Mm. Jo. Je to dobrý biznis? Biznis, jak myslíte, jestli biznis je z, jako veteránství. Veteránství je určitě zajímavý biznis, protože to veteránství znamená samozřejmě i přínos toho národního hospodářství nějaký, když není zásadní. Ale věnujte si, že to ubytovací kapacity, že vždycky se musí ty lidi najíst, musí se někde ubytovat, kupují náhradní díly, mají, zaměstnávají opravny a servizy, takže samozřejmě určitým biznis to je. Dalo říct. nemluvím o tom samotném nákupu toho vozidla. Znáte nějaké Majitele veteránů, kteří mají to auto doma v bytě? <laughs> ano, jsou i takový. E, Vím o jednom, který si pořídil Bugaty 35, ten kávo pana Samihela, a to byl takový, dal by si říct, originální automobil, nebo z velké části originální, a tak se ho postavil doma v bytě u krbu. Místo obratu. Co se týče motocyklů, tak těch je, to je to... spousta. Tak mi děkuji, že jste mi udělal vhled zase do jiné dimenze zábavného života motoristů, majitelů, veteránů. Mějte se hezky. Děkuji a hezký den přeji. Naschledanou.